Druhá světová válka, část 32. Mé mapování průběhu druhé světové války dospělo ke své předposlední části. Snažil jsem se v něm zachytit ty nejdůležitější okamžiky, které rozhodovaly o dalším průběhu a nakonec i o výsledku této strašlivé apokalypsy, kterou musel svět projít. Jen pouhých 20 let od té první, po které si lidstvo myslelo, že se již nic tak hrozného opakovat nemůže. My dnes víme, že se to opakovat mohlo a v daleko horší a strašlivější podobě. I dnes, v dnešní tak rádově osvícené a humanitní společnosti, stojíme před podobnou hrozbou, jako naši předkové. A stejně jako oni, i my dnes neděláme vše proto, abychom náš svět před podobnou a neli horší hrozbou ochránili. Podobně jako v mém minulém cyklu mapování první světové války, i v tomto cyklu jsem si nechal nakonec zmapování největších leteckých S druhé světové války. Již od té první veliké války se mezi letecká S počítali ti piloti, kteří ve vzdušných soubojích se minimálně pět či sedm podle stran nepřátelských letadel. A protože se již v první válce se objevily snahy přičíst si více sestřelených nepřátelských letadel, nežli ve skutečnosti, i v této druhé válce se pilotům počítali jenom ty sestřely, které byly jiným pilotem potvrzeny a podepsány v zápisech. A právě tyto zápisy jsou podkladem pro souhrn všech leteckých S z celého světa, aspoň tedy některých, a my se na ně podíváme. Leteckých soubojů v průběhu druhé světové války proběhly tisíce. Není možné zmapovat všechny. A také souhrn těch nejlepších pilotů, nejvýkonnějších bojovníků, prakticky souhrnem všech leteckých soubojů v průběhu strašlivé války. Původně jsem předpokládal, že tato část bude již poslední, ale při schánění podkladů jsem dohledal tolik velice zajímavých a veřejnosti málo známých podrobností o leteckých esech druhé světové války, že mi zaberou ještě jednu část. Věřím, že podrobnosti o těchto skvělých pilotech vás jistě budou zajímat, a tak snad vydržíte o jednu část druhé světové války navíc. Jako skutečného vítěze druhé světové války uvádím sovětský svaz. Byl to on, kdo porazil nejsilnější nacistickou armádu. Byl to on a jeho lid, kdo nesl na svých bedrech největší tíhu této války a byl to právě sovětský svaz, který byl nejvíce postižen zrůdnou genocidou slovanstva nacistickým Německem. A proto zcela po právu začnu ve výčtu leteckých S právě sovětskými piloty. Největším spojeneckým leteckým esem druhé světové války byl sovětský pilot Ivan Nikit Nikitovič Kožedub. Ten se narodil 8. června 1920 a zemřel 8. srpna 1991. V celkových 320 střetech, tedy soubojích, souboj, se střelil 62 potvrzených nepřátelských letadel a dalších několik desítek nebylo jednoznačně potvrzeno a proto se tato sestření nepočítala. Byl trojnásobným hrdinou Sovětského svazu a od roku 1985 byl maršálem letectva. Z dalších významných vyznamenání obdržel Leninův řád, řád rudého praporu, ten obdržel celkem sedmkrát, dále pak řád Alexandra Něvského, řád vlastanecké války prvního stupně a dvakrát řád rudé hvězdy. V roce 1940 nastoupil do armády, o rok později absolvovala letecké učiliště a na frontu byl zařazen v roce 1942. Do prvního boje zasáhl 26. března 1943 ve velké bitvě u Kurského oblouku, kde ale na něj střílela vlastní protiletadová obrana. Byl jeho letoun poškozen a Kožedubovi se s obtížemi podařilo přistát na základně. První nepřátelské letadlo se střelil ve vzdušném souboji 6. července 1943 a jednalo se o Junkers 87. A poté se stává nepřekonatelným pilotním mesem. Ivan Kožedub letal na stroji nejdříve Lavačky La 5 FN, tedy sovětské výroby, a od počátku jeho stroji nesl číslo 14, později ale toto číslo vyměnil za číslo 27. To proto, že sověti začali vyrábět naprosto nové typy této stíhačky, které se plně vyrovnaly například anglickým Spitfireům a zařadili se mezi nejlepší stíhačky druhé světové války. A právě na tomto stroji s pořadovým číslem 27 se přihodila událost, kterou se dodnes zabývají různí badatelé. Stalo se, že se sovětská sestava stíhaček dostala do vizuálního kontaktu s americkým bombardovacím svazem, který povolal doprovodné stíhačky, tedy americké. Sovětské lavočkiny La-7 FN byly na první pohled podobné německým focke 190, ale lišily se výraznými velkými rudými hvězdami jak na spodní straně křídel, tak na trupu i ocasních plochách, takže je musel každý pilot jasně rozlišit. To ale neplatilo pro americké piloty. Kteří běžně střílili na všechno, co nebylo americké. A tak se dva piloti, P-51 Mustang, vrhli i na kožeduba. Udělali ohromnou chybu. Narazili na nejlepšího pilota, spojeneckého pilota druhé světové války. A za pouhé dvě minuty bylo povšem. Aby si zachránil život, jelikož američané nereagovali ani na mávání křídel a ukazování svých rudých hvězd, a ostře kožeduba napadly, tak ten se musel bránit. Jednoho Mustanga doslova rozstřelil na kousky a pak skvělou pilotáží sestřelil i druhého Mustanga, ale jeho pilot se zachránil padákem, na rozdíl od toho prvního. Tyto dva sestřely se kožedubovi samozřejmě do výčtu úspěchu nepočítali. Několikrát se tento skvělý pilot dostal do nejhorší situace, jakou mohl válečný pilot zažít a to do letu maximální rychlostí přímo proti nepříteli. Pokud pilot ztratil nervy a potáhl kniplem, aby letadlo řídící se proti němu nadletěl, protivník mu rozpáral všemi zbraněmi břicho letadla. To většinou vybuchlo a pilot zahynul. Ivan Kožedub nikdy neuhnul. Podle jeho slov by raději zahynul spolu s nepřítelem, než aby se nechal sestřelit. Po válce se Kožedub jako přeskolil na trysková letadla a letal na MiG-15 a během války v Koreji velel stíhací jednotce. Ale jako několikanásobnému hrdinovi Sovětského svazu mu už nebylo povoleno létat a v této korejce, a byl do velících funkcí. V této korejské válce sovětští piloti pod jeho velením se sestřelili 239 nepřátelských letadel. Zase vynikající úspěchy bojového pilota obdržel ještě k výjmenovaným řádům dalších 20 významných řádů a medailí. Hrob největšího leteckého ESA ze všech spojeneckých států, zúčastnících se v tomto konfliktu je o novoděvičího kláštera u Moskvě a je neustále zasypáván květinami. Dodnes je Ivan Kožedub v Rusku jedním z nejvíce uznávaných hrdinů druhé světové války. Druhým největším leteckým spojeneckým SM ze všech pilotů druhé světové války byl Aleksandr Ivanovič Pokryškin. Ten se narodil 19. března 1913 a zemřel 13. listopadu 1985. Dosáhl 59 potvrzených sestřelů, a až do dubna 1945 byl vůbec největším leteckým stíhacím esem. A také on se zúčastnil nejvíce bojových letů, mnohem více než Kožedub. Na svém kontě jich měl pokryškin 560, tedy bojových vzletů. Ale v březnu 1945 mu už sovětské velení bojové lety zakázalo. Jednak byl velitelem celé letecké jednotky, a za druhé sovětské velení nechtělo o letecké ESO přijít na samotném konci války. A právě v této době, tedy od dubna 45 do 9. května 1945, mu jeho suverenitu nejlepšího stížáče uzmul Kožedub, který se poslední německé letadlo sestřelil v samotném závěru války v květnu 1945. Na rozdíl od Pokryškina si Kožedub vydupol, aby mohl plnit bojové úkoly až do konce války a právě v konci války se dostal na čelo ověřených sestřelů. Aleksandr Ivanovič Pokryškin se zúčastnil ledeckých bojů hned od prvního dne napadení Sovětského svazu hitlerovským Německem. A hned 22. června 1941 se střelil svůj první letoun, ale bohužel se zmínil. Jednalo se o sovětský bombardér Suchoj SU2. Do to, to rozhodilo? Ale o dva dny později se dočkal satisfakce, když se v té době mnohem lepší Messerschmitt BF 109. Za své bojové úspěchy obdržel 24. května 1943 první titul hrdiny Sovětského svazu a přesně o tři měsíce později, 24. srpna, obdržel svůj druhý titul hrdiny Sovětského svazu. V té době měl za sebou již 455 bojových letů a 30 sestřelů. V červenci 1944 byl pověřen velením 9. gardové stíhací letecké divize, ale již od srpna, kdy obdržel třetí titul hrdiny Sovětského svazu, se nesměl již bojových letů účastnit. Svou stíhací kariéru ukončil v hodnosti gardového majora, Měl za sebou největší počet bojových vzletů, tedy 562 a 59 ověřených sestřelů. I Kryškin byl držitelem mnoha medailí a řádů. Kromě trojnásobného hrdiny Sovětského svazu to bylo čtyřikrát řád Rudého Praporu, dvakrát řád Rudé hvězdy, dvakrát řád Suvorova, dvakrát řád Říjnové revoluce a mnoho dalších. Zemřel v roce 1985 v hodnosti maršála letectva Sovětského svazu. Po celou svou kariéru létal na americké stíhačce Aira Cobra, o které tvrdil, že je sice obtížně pilotovaná, ale když se to člověk naučil, takže to bylo skvělé letadlo. Byl na svou Aira Cobru natolik zvyklý, že odmítal přejít na mnohem lepší a modernější LA, tedy Lavočkina 7. Sovětské letectvo se řadilo ve druhé světové válce k nejlepším a nejúspěšnějším leteckým spojencům. Mezi ohromným množstvím pilotů byla celá řada leteckých S s mnoha desítkami sestřelů, ale jako posledního mezi sovětskými leteckými S jsem si vybral jednoho pilota, který se od těch ostatních významně lišil byl jim Alexej Petrovič Maresjev. Mnozí z nás, dříve je narozených, jej znají pod literárním jménem Maresjev, jak ho nazval spisovatel Boris Polevoj ve své knize Příběh opravdového člověka. <kly> Dnes ve všeobecně proklamované nenávisti ke všemu ruskému, ale dokonce i slovanskému, tuto knihu a příběh skutečně opravdového člověka již mladá generace nezná. A je to záměr. Alexej Petrovič Maresjev se narodil 20. května 1916 a zemřel 19. května 2001. Stal se legendárním stíhačem známým po celém tehdejším světě, protože byl jediným stíhačem nasazeným v ostrých leteckých bojích s amputovanýma oběma nohama protože jeho příběh stojí za to být ve se zopakován činím tak. Měliž za sebou čtyři sestřená nepřátelská letadla, když byl v březnu 1942 sám sestřelen nedaleko města Staraja Rusa, tehdy hluboko v týlu nacistických německých vojsk. Jelikož měl po pádu letadla, e, nestihl vyskočit pro nízký přízemní let, rozdrcená obě chodidla, nemohl chodit ani se na nohy postavit ale i tak se rozhodl, že se doplazí ke svým a celých osmnáct dní se plazil po břiše a živil tím, co našel, až jej našli dva vesniční chlapci, kteří s celou vesnicí žili v lesích schovaní před vraždící německou chátrou. Byl dopraven do nemocnice, obě nohy mu byly amputovány pod koleny a byly mu vyrobeny speciální protézy na míru. Po ročním nezměrném úsilí a tréninku se naučil protézy ovládat tak dokonale, že dokázal nejen skvěle tančit, a to i náročného kozáčka, ale naučil se s protézami perfektně ovládat i složitý mechanismus stíhačky. V červnu 1943 se vrátil k létání a do činné služby. A hned v tomto roce se střelil tři nacistická letadla, a při svých 86 bojových vzletech se střelil 11 nepřátelských letadel, čímž jako beznohý pilot vstoupil do spolku leteckých Est. 24. srpna 1943 byl vyznamenán zlatou hvězdou Hrdiny Sovětského svazu, obdržel i další vyznamenání a řády, a to i přesto, že nebyl členem komunistické strany Sovětského svazu. Naprosto tím vyvrátil často používané lži, že nemohli být nikdy nejvyššími vyznamenáními dekorování nekomunisté. Maresjevev tak vyznamenán byl a nikoliv jen jednou. Do komunistické strany vstoupil až po válce, v roce 1946, a o dva roky pozdě poté armádu opustil. Vystudoval vysokou politickou školu a stal se členem Nejvyššího Sovětu Sovětského svazu. Zemřel v 85 letech, jen několik dnů před oficiálním datem oslav svých narozenin. V řadách sovětského letectva bojovala i celá řada pilotek. Většinou se jednalo o službu v pozorovatelských či zásobovacích letadle, letadlech. Ale ruské pilotky se také staly vynikajícími nočními lovkyněmi. Mezi nimi vynikla Lídia Vladimírovna Litviaková. Narodila se 18. srpna 1921 a zemřela 1. srpna 1943 v bojích o donbas. Okamžitě po napadení Sovětského svazu požádala o stup do letectva, ale nejdřív ji nebylo vyhovněno. Dostala se k letesu až v říjnu 1941, když velitelka 122. 2. ženského leteckého oddílu hledala pilotky. A Lidie ten letecký purka směla. V únoru 1942 byla zařazena do ženského leteckého pluku. Těmto pilotkám se říkalo noční čarodějnice. A to říkali samotní Němci. Pro své ohromné letecké nadání byla později přeřazena do stíhacího leteckého pluku, absolvovala krátký výcvik na stíhačce jak jedna a nad Saratovem se poprvé účastnila vzdušného boje. Byla skvělá. A za pouhých deset měsíců stíhací kariéry se nejméně 12 ověřených nepřátelských letadel, čímž se dostala mezi letecká ESA a byla nazvána bílou lilií od Stalingradu, kde se přeskolila na skvělou stíhačku Lavočkin 5. Dne 13. září právě nad Stalingradským bojištěm absolvovala Lídie letecký souboj s německým stíhacím SM na Messerschmittu 109 Erwinem Mayerem. Byl to trojnásobný nositel německého železného kříže a byl SM, měl 11 střelů ostrém souboji. Lidie zvítězila a letecké německé eslo se střelila. Ten vyskočil a byl zajat. Koncem roku 1942 byla několikrát převelena a vždy do významnějšího oddílu. Dostala se k elitnímu devátému gardovému stíhacímu zboru, kterému velel legendární Lev Lvovič Šestakov. De 11. února 1943 sestřelila při jednom jediném vzletu dva Junkersy 88 a ve spolupráci s jiným pilotem i focke -Wulf 190. Pak musela Norvo nouzově přistát na nepřátelském území. Němci se za ní na pole rozeběhli, ale ona se jim úspěšně bránila střelbou z pistole. Naštěstí si ji všiml pilot bitevníku Il-2, palbou z kulovetu a děl Němce zahnal, na poli přistál a lidi ji vzal na palubu. Pak 23. února 1943 obdržela za své úspěchy v boji řádu hvězdy. U zmiňované jednotky se velmi zblížila s kolegou stíhačem Alexan Alexejem Solomatinem, za kterého se brzy vdala. Ne 22. března 1943 v oblasti Rostova na Donu sestřelila jeden letoun a pustila se do souboje hned se se šesti Messerschmitty BF-109. Jeden sestřelila, ale pak byla těžce raněna, ale ještě byla schopna přistát na základně. Byla v nemocnici, pak ji doporučili lékaři rehabilitaci a další odpočinek, ale Lidie neposlechla a na vlastní žádost byla zařazena zpět do jednotky koncem května 1943 zaznamenala zvláštní úspěch. Nad bojištěm byl vysoko zavěšen německý pozorovací balón, kterým byla řízena dělostřelecká palba a ta byla tím pádem velmi přesná. Balón byl kryt mohutnou protiletadlovou palbou a ostatním pilotům se nepodařilo k němu dostat na dostřel. Několik stíhaček, které se to pokusili, bylo zasaženo a jeden z pilotů dokonce zabit je přišla s vlastní iniciativou. Vyletla stranou od balonu hodně vysoko a se sluncem v zádech. A pak se za plného plynu pustila střenhala v Sezhora na balón, který pak střelbou zapálila. Tento manévr jí vyšel. Dostala za to další vyznamenání. Pak přišel den 21. květen 1943. Její manžel byl ve vzdušném souboji zraněn a zřejmě právě při přistávání ztratil vědomí. Jeho letoun havaroval. A Alexej Solomatin přímo před očima své manželky uhořel. Ne 18. července Lidie sestřela další dvě letadla, ale pak byla sama sestřelena. Zachránila se však napadáku. Její nejlepší kamarádka takové štěstí neměla. Její stíhačka vybuchla po zásahu a Katia Budanova, další skvělá stíhačka, uhořela. Neprvního 1. srpna 1943 Lidie vzlétla čtyřikrát. Během prvních dvou vzletů se střelila dvě letadla a jedno další ve spolupráci, ale pak se ze čtvrtého letu její jak 1B s číslem 23 nevrátil. Letadlo se zřítilo u samoty Koževňa nedaleko obce Dimitrivka v okrese Šachtiarsk. Lidie byla prohlášena za nezvěstnou. V té době mělo velení divize již připraveno vyznamenání hrdina Sovětského svazu, ale z obavy o zajetí bylo vyznamenání odloženo. Lidie se nenecházela a její tělo se dlouho nenašlo. Ale její někdejší spolubojovnice v ledání nepřestali. Nevěřili, že by se Lidie nechala zajmout. Vždycky totiž říkala, že poslední kulku v pistoli si nechá pro sebe. Až v roce 1979 její ostatky náhodně našli a později identifikovali u vesnice Dmitrievka, jižně od města Krasný Luč na Ukrajině. Dodnes nejsou přesně známy okolnosti její smrti. Lidie Vladimirova, Vladimirovna Litviaková byla posmrtně vyznamenána titulem hrdina Sovětského svazu se zlatou hvězdou. A nyní se dostávám ke druhé straně největších válečných rivalů, k německým stíhacím esům z Luftwaffe. A hned na počátku je nutné sdělit, že němečtí stíhači měli počátkem války ohromnou výhodu. Za prvé měli nejlepší stroje a za druhé jejich soupeři, ať již zpočátku na západě či později na východní frontě, proti jejich skvělým letounům stavili letadla starší konstrukce a mnohem menší výkonnosti. Takže němečtí piloti střídili nepřátelská letadla jako lovci kachny na lovu, jak to prohlásili jeden z nich. To ovšem neznamená, že nebyli němečtí proti skvělí. Nakonec čísla to jenom potvrzují. I v té první válce byl zdaleka nejlepším stíhačem rudý baron von Richthofen. Jehož jméno nesla nejlepší německá stíhací jednotka ve druhé světové válce. Nejúspěšnějším pilotem všech dob na celém světě a letecké historie vůbec byl německý stíhač Erich Hartmann. Erich Hartmann se narodil 19. dubna 1922 a zemřel 20. září 1993. V německých kruzích byl nazýván blondiatý rytíř a nepřátelé ho přezdívali Černý ďábel. Měl totiž černě nalakované letadlo. Během druhé světové války se ve službách Luftwaffe 352 nepřátelských letadel. A co je nejdůležitější, na nejhorší východní se s frontě sestřelil 345 sovětských letadel. Celkem jsem zúčastnil 825 vzdušných soubojů, ve kterých byl přinucen 14krát nouzově přistát. Jako absolvent letecké školy vzletl samostatně po 72 hodinách letů s instruktorem 24. března 1941. Při tomto svém prvním samostatném letu porušil hned několik leteckých předpisů a provedl zakázané manévry. A za to byl potrestán zákazem letání. Jeho letoun byl jiný pilot, ale ten byl následující den sestřelen. Navíc byl sestřelen proto, že letoun měl poruchu. Kdyby v něm Erich Hartmann tehdy letěl, mohl zahynout jako zcela neznámý a bezvýznamný mladíček, jako se to stalo pilotovi který letěl jeho letadlem místo něho. V září 1942 byl přidělen k letecké jednosti v oblasti Kavkazu a začal létat na Messerschmittu Bf 109 První sovětské letadlo IL-2, tedy bitevníka, určeného především k boji proti tankům, se 7. listopadu 1942. A pak následoval jeden úspěšný letecký souboj za druhým. Dnes 7. července 1943 zničil v průběhu bojů v Kurském oblouku za jeden jediný den při několika vzletech sedm sovětských letadel. Do srpna 1943 dosáhl 50 vítězství a během tohoto srpna dalších neuvěřitelných 48 vítězství v soubojích se sovětskými piloty. Při svém 90. vítězství a se střelu byl s poškozeným strojem donucen nouzově přistát na sovětském území. Byl zajat, ale podařilo se mu uprchnout, přejít frontu, přežít a vrátit se do Luftwaffe. V říjnu téhož roku sestřelil dalších 33 sovětských letadel a pod 148 úspěchů byl 29. října vyznamenán Rytířským křížem. Do konce roku 1943. Dosáhl již 159 sestřelů. V roce 1944 Hartmann pokračoval v sestřelování nepřátelských letadel ještě rychlejším tempem. Takže tak ohromné množství vítězství bylo sledování velením Luftwaffe s velkou dávkou nedůvěry. Takže jeho zásahy a sestřely musely být potvrzovány dvojí až trojnásobným potvrzením jeho kolegů pilotů Luftwaffe. Dokonce se velení kvůli němu rozhodlo posílat s ním do akcí speciální pozorovací stíhačku, která se nebzúčastnila bojů, ale jeho manévry natáčela na filmový pás, protože se velitelům zdálo být tak ohromné množství úspěchu nemožné. Ten film potvrdil jeho leteckou a pilotní genialitu. V 44 dosáhl 202 vítězství. Sovětské velení proto na jeho hlavu vypsalo velmi vysokou odměnu. Ale všichni sovětští piloti, kteří se mu ve vzdušném souboji postavili, byli sestřeleni. Faktem je, že se Hartmann nikdy nestřetl s největšími sovětskými leteckými esy, Kožedubem či Pokryškinem. Možná by se ukázalo, jakým kdo byl pilotem. Hartmann si nechal své letadlo speciálně natřít. Byl černý s černým vrtulovým kuželem, takže jeho stroj byl lehce identifikovatelný a mnoho sovětských pilotů před jeho letadlem raději uteklo a nechtělo s ním bojovat. Toho využilo německé velení, které k Hartmanovi přidělovalo nováčky, protože byli v relativní bezpečí oproti jiným vedoucím pilotům. Svého třístého vítězství Hartmann dosáhl 24. srpna 1944, kdy v tomto jediném dní sestřelil neuvěřitelných 11 sovětských letadel. Ale přišel pro něj problém. Sám maršál Hermann Göring mu výslovně další lety zakázal, protože se obával, že kdyby nejslavnější německý letec, který byl neustále v novinách oslavován, zahynul, Působilo by to velice špatně na morálku ostatních pilotů, zvláště v době, kdy bylo zřejmé, že Německo válku proti Sovětskému svazu nemůže vyhrát. Ale Hartmann si nakonec své další bojové akce prosadil. V průběhu jediného roku 1944 dosáhl 172 vítězství a tolik sestřelných letadel za jediný rok dosud nikdo nepřekonal. K jeho křížimu byly uděleny diamanty. Po dobu celé války bylo tímto způsobem vyznamenáno pouze 27 německých vojáků, především pak maršálů a generálů. I to svědčilo o tom, jak si Hartmana německé velení vážilo. V tomtež roce, tedy 1944, nad Rumunském sesřelil i amerického Mustanga. Ale některé zdroje uvádějí, že sestřelil dokonce čtyři Mustangy. Počátkem roku 1945 byl pozván, aby přesedl na proudový letoun Messerschmitt ME 262, ale Hartmann odmítl. Chtěl zůstat velitelem letecké skupiny až do konce války. Poslední letadlo se sil 8. května 1945 v souboji nad Brnem a byl to jeho 352. úspěch. Často se uvádělo, že to bylo poslední sestřelení v boji nepřátelského letadla, ale není tomu tak. O několik hodin později, ale tehož ne, sestřelil německý pilot proudového Messerschmitta 262 amerického Mustanga nad Krušnými horami. A právě to byl poslední sestřel druhé světové války v Evropě. V Tichomoří se samozřejmě válčil dále. Hartmann a jeho jednotka se vydala pochodem na Strakonice, a pak se vzdala americké 90. pěší divizi. Hartman nalétal neuvěřitelných 1040 bojových letů, prošel 825 souboji a přitom ztratil 14 strojů a jednou musel použít i padák, ale nikdy nebyl sestřelen. Jsem mnohem více hrdý na to, že jsem nikdy v boji po celou válku nestratil svou dvojku, nežli na vysoký počet sestřelů, prohlásil Hartmann po válce. Největší letecké eso všech dob byl američaný internován v záteckém táboře poblíž Písku a podle dohod v Jaltě byl předán sovětské straně. Byl umístěn do záteckého tábora za Uralem a nucen NKVD ke spolupráci na výciku sovětských pilotů. Na to však Hartmann nepřistoupil. A proto byl obžalován z válečných zločinů, konkrétně se zabíjení civilistů, a odsouzen na 25 let. Byl umístěn na samotce a poté byl opět přemlouván, aby pomohl vybudovat letectvo NDR, což také odmítl. Během tohoto věznění mu zemřel tříletý syn, kterého nikdy neviděl. Hartmann strávil v Sibiři, ne, na Sibiři v zajetí deset let než byl v roce 1955, jako jeden z posledních repatriován a poslán do západního Německa, kde se teprve setkal se svou ženou. Rok po návratu se stal důstojníkem západu německého letectva a později velel jednotce vybavené americkými proudovými letadly Lockheed F-4 Starfighter, na kterých také létal a dosahoval vynikajících výsledků. V roce 1970 odešel do výslužby, do výslužby a ve věku 71 let 20. září 1993 zemřel. Nakonec ho Rusko v roce 1997 rehabilitovalo, protože se prokázalo, že se Hartmann nikdy nepropůjčil k tomu, aby ze svého letadla střílel na civilisty. O tomto největším leteckém mesu všech dob jsem hovořil poněkud déle. Je to proto, že byl naprosto výjimečným válečným pilotem a svět jiného podobného neměl. V leteckých soubojích vypadal jako bytost z jiného světa. I přes hon na jeho letoun jedenácti mustangy najednou jsme jej nedokázali sestřelit, prohlásil o Hartmanovi jeden z amerických pilotů, který jim byl také i přes ohromnou přesinu přesilu, přesilu sestřelen. Dalším německým mesem, o kterém budu hovořit, je Gerhard Barghorn. Narodil se 20. května 1990 a zemřel 8. ledna 1983 ve věku 63 let při dopravní nehodě. Byl po Erichu Hartmanovi druhým nejúspěšnějším stíhacím pilotem všech dob nalétal přes 1100 bojových letů a má potvrzeno 301 sestřelů. Do Luftwaffe vstoupil v roce 1937 a v roce 1939 ukončil s vynikajícím výsledkem pilotní výcvik. Prvních bojových letů se zúčastnil nad Belgií a Francií, poté i nad Anglií. Létal jako obvykle stíhači na 109 a nad kanálem La Manche byl dvakrát sestřelen, ale vždycky byl zachráněn. V roce 1941 byl přemístěn na východní frontu a hned po začátku války 2. července 1941 sesil první sovětské letadlo, ale nebyla to stíhačka, nejvěř bombardér DB-3. Pak byl úspěšný ve všech soubojích a 19. července 1942 dosáhl statusu leteckého ESA poté, co v průběhu jediného dne sestřelil se svým Messerschmitt 109 BF šest sovětských letadel. Do dne 19. prosince dosáhl první stovky sestřelů. Mezi jinými sestřelil i vynikajícího sovětského pilota a hrdinu sovětského svazu poručíka Vasilieva. V lednu 1943 dostal nejmodernější vermi, verzi Messerschmitta ME 109 BF 109 G6. 5. září 1943 svedl souboj s dalším leteckým sovětským SM a hrdinou Sovětského svazu Klepikovem, kterého sestřelil poté, co Klepikov předtím sestřelil a zabil další německé eso Heinze Schmita, který dosáhl 173 sestřelů. V listopadu, přesně to bylo 30. listopadu, dosáhl Maghorn svého dvoustého sestřelu. V řeznu 1944 již 250 se bylo na jeho kontě a byl vyznamenán. Potom, 31. května, při útoku na sovětské bombardéry, si nevšiml několika letounů sovětského letectva na letadlech a Cobra, kteří jej poškodili a jeho samotného zranili. Přesto se dokázal dostat na základu, ale zranění si vyžádalo čtyřměsíčního léčení. Dne 5. ledna 1945 dosáhl svého třístého vítězství v leteckém souboji, ale ani to nestačilo. Stejně jako fakt, že byl druhým nejúspěšnějším esem v historii letectva, aby mu byly k rytířskému kříži přidány diamanty. Poté byl převelen k obraně říše a dosáhl svého posledního vítězství v souboji. Počet se zastavil na čísle 301. Barghorn byl devětkrát sestřelen, Jednou musel vyskočit z hořícího letounu padákem a byl třikrát zraněn. V květnu 1945 eh, byl zajat americkými vojáky, ale hned v průběhu tohoto roku byl propuštěn na svobodu. Od roku 1956 sloužil jako letec v německé Luftwaffe a v roce 1976 odešel do důchodu. A ještě zmínka o jeho smrti. Bylo to 6. ledna 1983. Kdy během silného sněžení na dálnici blízko Kolina nad Rýnem dostal při velké rychlosti jeho vůz Smyk. Jeho žena Christo zahynula na místě, Barghorn potom o dva dny později v nemocnici. Oba jsou pohřbeně pohřbeni v bavorském Tegernze na Dumbachově vojenském Hřbitově. Cetím leteckým německým esem, o kterém budu hovořit, je Walter Novotny. Na rozdíl od předešlých, předešlých hledeckých S byl novotný zabit v pom, boji poměrně mladý a přesto dosáhl při 442 bojových letech 258 sestřelů. Narodil se 7. prosince 1920 a zemřel 8. listopadu 1943. Kluftwaffe nastoupil 1. října 1939 a po výcviku byl 1. července 1940 přeložen k Vídni. Poté, jako většina pilotů, byl přeložen na východní frontu a 19. července 1941 dosáhl prvník dvou vítězství, když sestřelil dva letouny Polikarpov I-153. Jenže po těchto úspěších byl sám sestřelen v Balckém moři, poblíž Estonské Sáremy, kde na moři čekal tři dny na záchranu námořnictvem. Během srpna pak dosáhl deseti sestřelů. 2. srpna 1942 již 50 sestřelů. Obdržel lidířský kříž a v bojích úspěšně pokračoval. Kde 15. června 1943 sestřel své sté letadlo. Obdržel ke kříži dubové ratolesti a 9. 9. září dosáhl na dvoustý sestřel byl téměř neustále ve vzduchu a úspěchy rychle pokračovaly. 14. října 1943 dosáhl jako první stíhač Luftwaffe 250 vítězství a dostal brilianty. Pak 15. listopadu se se 255. a zároveň poslední letadlo na východní frontě. Byl přeřazen na proudové letouny ME 262 jako velitel eskadry, a s tímto letounem se střelil ještě tři americké stíhačky. Dne 8. listopadu ve svém letadle 262, tedy proudovým stíhačem, útočil na americké bombardéry. A v tom se na něho vrhly tři stíhačky P-51 Mustang a dvěma z nich, pilotovaným poručíkem Edwardem Haydnem z 357. stíhací skupiny a kapitánem Ernstem. Fiebelkornem z 20. stíhací skupiny, obě patřili k letounům z letadlových lodí, se podařilo toto letecké ESO sestřelit. Walter Novotny tento sestřel nepřežil. Byl sestřelen nad Francií a na místě sestřelený v Ep je vybudován jeho pomník. Nevím sice proč, vždyť byl nepřítelem Francie, ale je tomu a nyní se podíváme na Spojené státy, na letecká ESA. Nemohou se zdaleka rovnat počtu se s těmi německými, ale ani sovětskými. Ale své místo zcela určitě v mém cyklu mají. Nejlepším leteckým esem američanů ve druhé světové válce byl Richard Aira Bong. Narodil se 24. září 1920 a zemřel 6. 6. srpna 1945. Sesil 40 japonských letadel a byl vyznamenán nejvyšším americkým vyznamenáním medailí cti. Po výcviku a absolvování letecké školy se prosabil akrobatickými kousky na letadle P-38 v blízkosti mostu Golden Gate Bridge, za což si vysloužil pokárání. Za války byl v jednotce, která byla poslána do Anglie, ale on ještě předtím byl přezazen do 84. stíhací perutě, která byla přeložena do Tichomoří a byl členem jednotky s názvem Létající rytíři. Dostal se do port Moresby na Nové Gvineji, 27. prosince 1942 se své první dva Japonce na stíhačkách Mitsubishi A6M nazývaných Zero a jedno letadlo Nakashima Ki-43 zvané Oscar. Dne 26. července 1943 se čtyři nepřátelské stíhačky nad ostrovem Lae a do dubna 1944 získal kapitán Bong 27 vítězství, čímž předstihl letecké americké ESO z světové války Eddieho Rickenbackera, který dosáhl 26 sestřelů. Během filipínské operace dosáhl v prosinci svého 40. zestřelu, za, čos, za, což získal nejvyšší americké vojenské vyznamenání medaily cti z rukou generála Douglasa McCartra. Hodnost majora ho kvalifikovala do funkce velitele Perutě a v lednu 1945 ho spojenecké vedení stáhlo mimo ostroje bojové mise do zázemí. Stal se zkušebním pilotem na nových prodových letounech P-80 Shooting Star a dne 6. srpna mu během startu vysadila palivová pumpa a začal ztrácet výšku. Rezervní pumpa mu buď to nefungovala také, nebo ji zapomněl zapnout. Zrtadla si se vyskočil, ale byl příliš nízko. A tak se mu padák neotevřel a on zahynul. Jeho úmrtí by jistě zaplnilo všechny tituly stran novin. Ale zastínilo ji bombardování Hirošimi a Nagasaki. Druhým největším leteckým mese USA byl Thomas McQueer, po průběhu války s Japonském měl 38 ověřených se japonských letadel. Narodil se 1. srpna 1920 a zemřel 7. ledna 1945. Za své úspěchy byl in memoriam odměněn v medailí cti. Válečnou činnost zahájil hlídkovými lety na aleutách na stroji Bell P39 a Jarakobra a v únoru 1943 se přeškolil na stroji Lockheed P38 Lightning. A v březnu 1943 byl odeslán do Jižního Pacifiku jako pilot 49. stíhací skupiny 5. letecké armády. O pět měsíců. Později vznikla 43, 431. stíhací perod a dne 18. srpna 1943 letěl ve skupině jako součást kryté krytí bombardérů a byli napadeni japonskými stíhači. Během boje McQuire se střelil dvě Nakajimi KI-43 Oscar a jeden Kawasaki KI-61 Tony. Od později se střelil další dvě KI-43. Zajímavé je, že po roce služby se stal stíhacím SM bez přímého setkání s nepřítelem, protože vždy kryl bombardéry. Ve dnech 25. a 26. prosince 1944 sestřelil nejméně sedm japonských letadel nad Luzanem a z 38 sestřely na kontě se dostal jen dva sestřely za Richarda Bonga, který byl, jak už jsem řekl, nejlepším americkým stíhačem všech dob. Ve Quayrovi se stal osudným souboj 7. ledna 1945, kdy se jeho čtyřčlený roj dostal do souboje s velmi zkušeným japonským pilotem Akirou Sugimotou, ten se ve velmi malé výšce pouhých 90 metrů na zemí pověsil McQuireho mu letadlu za ocas a ten při pokusu uniknout pokusil se o utaženou zatáčku, tedy s velmi malým poloměrem, tak McQuire ztratil rychlost a letadlo se zřítilo. Pilot pát nepřežil. Jeho tělo však Filipinci ukryli, neboť ostrov byl v držení Japonsů a po válce v roce 1947 bylo jeho tělo převezeno do USA a pochováno se všemi vojenskými postavy, podstami na Arlington, Arlingtonském národním řvitově. Třetím v pořadí leteckých S, tedy pilotů, kteří se střelili více jak 12 letadel ve slušných soubojích, byl Gabi Gabresky. Tento původem Polák se však narodil 28. ledna 1990, 19, v Oil City, tedy už v USA, a zemřel 31. ledna 2002. Gebresky bojoval zpočátku v polské letecké jednotce v Anglii na strojích Supper Spitfire, ale 27. února byl přeřazen k americké skupině letající na strojích P-47 Thunderbolt a na nich dosáhl nejvyššího počtu sestřelů. Celkem jich měl 34,5. Ta půlka proto, že se o sestřelení nepřátelského letadla musel dělit ještě s jiným pilotem. Po konci druhé světové války pak působil i v korejské válce, a to na stroji F-86 Sabre, což byly, byla proudová letadla, a nejvíce sestřelů pocházelo právě z této války. Mezi všemi americkými piloty historie bylo pouze sedm těch, kteří sestřelovali nepřátelská letadla ve dvou válkách, a Geibersky byl jedním z nich. A dostávám se k leteckým esům -um Velké Británie. Je s podivem, že i přes tvrdou, nelítosnou a vraženou leteckou bitvu o Anglii letecká es a Velké Británie nejsou v popřetí světových tabulek. Co se týče britských leteckých est, je největším z nich George Boyerling. Narodil se 6. prosince 1921 a zemřel 20. května 1948. A další zvláštností je, že nebyl angličan, nýbrž kanadán a žid. Ti totiž většinou sloužili v rámci britského společenství v anglických Perutích. Narodil se ve městě Verdenu, dnes je to součást Montrealu a je nutno si tento název neplet s významným francouzským městem Verden, známým z prvním světové války. Původně chtěl skoupit do kanadských leteckých sil, ale tam nebyl přijat pro nedostatek vzdělání. Proto odjel do Anglie a v roce 1940 byl přijat do RAF, kde po z počátku létal jako, z letecké zajištění konvojů, ale pak v rámci velkých operací nad Evropou se dostal do soubojů i zde. Prvního sestřelu dosáhl v roce 1942 a byl to leton Focke 190 a celkem dosáhl 31 sestřelů, čím se stal nejlepším stíhačem jak britských, tak i kanadských vzdušných sil. Byl velmi nepopulární, naprostý individualista, byl označován za podivína a byl naprosto neschopný týmové práce. Za to byl vynikajícím pilotem a střelcem. Dne 6. června 1942 odletěl z letadlové lodi Eagle a přistál na Maltě, kde zrovna byla krátká přestávka v bojích, ty vypukly až o měsíc později. 6. července, kdy se Boerling dostal do akce, poškodil bombardér Kant a sestřelil dvě stíhačky MC-202, což byly italské stroje. Během tohoto svého malského působení sestřelil 27 letadel, což je dnes, dodnes rekordní počet sestřelů v jedné akci, tedy boj o Maltu. Dne 14. října byl Boyerling nucen ignorovat nepřátelského stíhače, když spěchal na pomoc kamarádovi za jeho letadlem vysel a střílel nepřítel. Bez pomoci by byl ztracen. Boeingu Spitfire byl zesilen, on sám zraněn, stačil přistát a na léčení byl odvezen do Anglie. Po vylečení se vrátil ještě během války do rodného Verdenu, ovšem tetíž jako váleční hrdina, kde ho vítalo přes 10 tisíc lidí i přes velmi zlé počasí. Na jaře 1943 byl schopný služby a byl určen jako učitel střelby. Ale to se mu nelíbilo a tak se pokoušel dostat do bojové jednotky, ale nikdo ho k sobě nechtěl. A takže pro nedostatek zkušených pilotů se mu to podařilo nakonec už 412. letky a tam také získal svůj poslední sestřel. Ale nakonec to velitel této letky s ním nevydržel a proto byl propuštěn. Zkoušel to i u amerických vzdušních sil, ale tam jeho neslášenlivou povahu znali a nechtěli ho. I přes jeho nesporné pilotní kvality nechtěli ho ani u civilního letectva. A nakonec on, válečný hrdina a největší letecké eso britského společenství, nakonec žebral na ulicích Montrealu. Byl žid. A v roce 1947 byl povolán do Izraele, kde létal na P-51 ve válce s Palestinou, ale do se nedostal. Byl vyslán do Říma, ale dopravní letadlo při přistání havarovalo a nikdo nepřežil ani George Boyerling. Zemřel v pouhých 26 letech a je pohřben v Izraeli jako izraelský válečný hrdina.